Čaute lidi, máme tady odhalení dalších petard. Včera jsem vám dával, že ten jeden mystery box jsem si koupil a čel jsem si dneska zaskoupil. Ten nejlepší mystery box. No, na tento kanály jsem nevěděl, že to budeme mít tento rok, ale doufám, že se budete těšit. Tak jdeme vám ukázat. Prvé, co tady mám, jsou crackling ball. To je jak meteorit, ale jsou to také guličky. Tam si dáme. V chill tady máme tak tyto dymovničky, ty, co jsme měli včera. Hásíme si tam. Potom tady máme petardy, to je rozbalené, já jsem si to koukal. Mega 1. Krásné petardy. Pěkné. Mi se líbí. Potom tady máme Super Myslís. Víte, co to je? Super myslí jsou jakoby je kompakt nějaký, že ty ohňostroje, které se tu střílejí do vzduchu, to je též ono, ale toto píská, vybuchuje. A poslední věc, tady máme kompakt pyro. Má 4, 8, 12, 16 stran má lidi. Krásný. Doufám, že nám teda vybuchne a nezlyhá nám. Tak toto jsou všetky teda věci, co jsem dostal, koupil teda. Já se s váma loučím a čus.